Nemám chuť a energii na milování, aneb jak se mění naše intimita s příchodem dětí. Kam se poděla? To je naše dnešní téma. Srdečně vás vítám u videa a doporučuji si vzít papír a tušku a zapisovat si všechny aha momenty, které vám dneska přijdou. Moje jméno je Lucie Harnošová, jsem autorkou projektu Alchymie ženy, kde během posledních 3 let jsem provedla mými online kurzy už víc než 35 000 žen. A témata, kterými se v Alchymii ženy zabýváme, tak je sebeláska, sexualita a seberealizace. Sama jsem mámou 2 dospívajících dcer a s mým manželem oslavíme už 20. výročí od svatby. A proto je asi zřejmé, že k tomuto tématu mám co sdílet, protože mám sama zkušenosti v dlouhodobém vztahu s tím, jak my jsme pracovali s intimitou, jak jsme pracovali se sexualitou, když přišly děti, když byly malé, jak se to s příchodem, jak se to s jejich růstem pak měnilo. A zároveň i profesně, protože kromě toho, že v rámci Alchymie ženy jsem provedla už spoustu žen právě tématem sexuality, tak sama se v tomto tématu stále vzdělávám a momentálně procházím výcvikem v Tantrickém institutu integrované sexuality v Americe a obrovsky mě toto téma naplňuje, protože vnímám, jak je fakt zásadní, důležité a jak probuzená sexualita, naše životní síla, může ovlivnit kvalitu našeho života opravdu na mnoha i jiných úrovních, než jen ve vztahu. Takže dneska vám dám takový náhled na toto téma, na to, jakým způsobem můžeme s intimitou pracovat, když přijdou děti. Protože se stává to, že páry, které měli krásný vztah, měli i krásnou intimitu, tak s příchodem dětí zjišťují, že se vlastně vůbec nemilují, nemají sexuální život. A říkají si, tak je to špatně nebo není, já ale fakt nemůžu, nechce se mi, jsem strašně unavená. A zároveň mi ale chybí, cítím se sama, pak když se pomilujeme, tak si říkáme, wow, tak proč jsme to vlastně tak dlouho teďka nedělali, že je to tak krásný, ale pak zase upadne se do toho, že blízkost se zmenšuje na úkor toho, že máme moc povinností, že máme moc práce, že jsme moc unavení, že se soustředíme na děti. Bojíme se taky i třeba toho, že si partner někoho najde, a na druhou stranu si říkáme, no ať se hlavně někoho klidně najde a hlavně po mně nic nechce. A naopak muži mají samozřejmě také velké pochybnosti sami o sobě, jestli teda jsou špatní milenci, jestli dělají teda něco špatně. Jak si teďka mám poradit s tím, že žena nechce žádnou intimitu, že se ode mě odtahuje? Je teda něco chybně se mnou? Pravdou je, že už dlouhé roky se spoustu vědců, psychoterapeutů, psychologů snaží zjistit, jakým způsobem sexuální život v dlouhodobých vztazích může fungovat. Jak skloubit sexualitu s domácím životem. Opravdu může pomoci jenom to si ujasnit priority a udělat si na to čas? Nebo co je teda tím klíčem, abychom měli naplněnou sexualitu? Když toužíme potom, aby náš vztah byl romantický, spontánní, samozřejmě, aby jsme tam měli spontánní, romantické, krásné, blízké chvíle, abychom byli emocionálně naplnění, abychom se cítili milovaný, přijímaný a zároveň, aby vztah byl sexuálně uspokojivý. Já tam vnímám opravdu velkou hloubku, hlavně už i v základních pojmech, v tom, že erotika, sexuální zkušenost, sex není jenom pohlavní styk nebo zkušenost, kterou známe někde z filmu nebo z porna. Že erotika a sexualita, potěšení nám přináší obrovskou, širokou paletu všech možných prožitků a všech možných podob, do které je dobré, když my se otevřeme, když jedeme zkoumat. Když si zavnímáme, že to, co jsme třeba dělali doteď a bylo to velmi podobné tomu, co se děje někde ve filmech nebo v některých podobách porna, takže
toto byl náš sexuální život. A ano, s příchodem dětí může projít velkou transformací, protože toto, co bylo, tak buď se nám to už nelíbí, nebo na to právě jsme unavení, nebo nás to prostě neuspokojuje. Hodně se mi líbí například kniha od Esther Perel, která právě tomuto se věnuje. A ona popisuje, věnuje se tomu, jak mít erotiku v dlouhodobém vztahu. A ona nádherně popisuje po dlouholetém výzkumu, jakým způsobem právě je potřeba, aby v tom vztahu fungovala taková dynamika, bezpečí, jistot, právě té stability toho, že teda jsem milovaná, tady mám tu kotvu a zároveň ale i dobrodružství. Protože co způsobuje dobrodružství? Co způsobuje nějaká i zároveň oddělenost? Tady toužíme po blízkosti a tady toužíme po oddělenosti. Protože tady se děje to vzrušení, tady se děje ta vášeň. A je dost pravděpodobný, že mnohým párům se toto vlastně nedaří skloubit. Buď jsou spokojení v jednom nebo v druhém a podle toho si uspůsobí svůj vztah, to samozřejmě může být taky v tomto případě, kdy touží po dobrodružství, tak si řeknou třeba, že budou mít otevřený vztah, že budou mít další milence, milenky, že spolu budou na této úrovni fungovat a mnohým párům to fungovat může. A nebo naopak si páry řeknou, a nebo si to nějak jako ne, že by si to třeba i řekli, ale prostě se to uděje a jsou v tom oba dva spokojení, že ta jistota, to bezpečí, to zázemí takového klidu je pro ně obrovsky důležitý a že v tomto chtějí se trvávat. Toto je ta hluboká intimita pro ně a jsou v tom úplně spokojení. Ale většina párů potřebuje obojí a je spokojený, když ta dynamika vztahu je v obojím a přitom je to právě ten dlouhodobý vztah jeden s jedním partnerem. Takže pojďme se podívat, co teda pro to můžeme udělat, abychom tam třeba tyto obě dvě roviny do vztahu vnesli, takovou kotvu i vlnobytí, jak popisuje Stephen Mitchell, jakým způsobem můžeme ve vztahu, v dlouhodobém vztahu nad sexualitou přemýšlet, abychom ji prohlubovali víc a víc. Nasdílím teďka pár tipů a zároveň se za chvíli pak dostanu i k tomu, co je teda specifický pro rodiče a zvlášť pro rodiče malých dětí. Takže berte to jako takovou ochutnávku, u každého bodu se na chvilku zastavím, ale jasně, že u všeho bychom se mohli nad tím ještě bavit mnohem déle, ale to teďka není pojetí tohoto videa. To potom provázím v rámci kurzu a o tom vám taky ještě něco řeknu. Takže v rámci dlouhodobého vztahu, co obrovsky funguje, aby teda jsme tam měli to bezpečí, tu jistotu a zároveň tu jiskru, to dobrodružství. Pojďme se dívat jinýma očima na svého partnera a na náš vztah. Pojďme si tam opravdu vědomě to dobrodružství vkládat. A tady apeluju zejména na muže, kteří mohou opravdu do vztahu tady tu linku dobrodružství takového, ve kterém ale žena se cítí být milovaná, cítí tam to bezpečí dál a zároveň se cítí být uctěná, cítí se taková jako unesená na tu cestu dobrodružnou i v tom vztahu, na tu cestu nějakého jiskření. Tak toto je úplně krásné, když vnáší do vztahu muž a může to být právě tím, že se dívá na ženu novýma očima. Proč? Protože my samozřejmě noví jsme každý z nás, každou chvíli, každým měsícem, každým rokem. A to, že ustrneme v nějakém stereotypu a myslíme si, že toho druhého známe, je samozřejmě úplný nesmysl. A to, že si vědomě začnu tady s tímto pracovat, vedle koho jsem se vlastně probudil, když jdeme naproti sobě, někde potkáváme se ve městě, máme někde sraz a může to být úplně organizační věc, předáváme si děti, aby druhý s nimi šel do kroužku a podobně, tak i tady v takovýchhle okamžicích, v takovýchhle každodenních malých chvilkách my můžeme si říct, wow, to je ale zajímavý člověk, to je krásná žena. A díváme se na sebe navzájem očima někoho, kdo je úplně zvenku, mimo vztah, kdo vidí takového člověka teďka poprvé, co vám na něm, na ní připadá teď a tady zajímavé. A můžeme si s tím pak hrát, můžeme to rozvíjet, můžeme vnášet samozřejmě i takovéhle vyloženě
hry, do našeho příjemné hry, takovéhle dobrodružné jiskřící hry do našeho vztahu, kdy si můžeme sem tam napsat třeba dopis nebo udělat z toho opravdu i nějakou delší záležitost třeba celého večera, kdy rozjedeme takovouhle nějakou hru úplně o náhodném setkání dvou neznámých lidí, ale můžou to být opravdu i ty okamžiky, kdy stačí si zvědomit, že já vlastně tohoto člověka tady neznám. Otevřu se té zvídavosti, otevřu svoje srdce, nechám se naplnit tou podobou někoho, koho opravdu neznám a koho zároveň můžu vlastně i ztratit. I to, že jsme si vědomí toho, že tento člověk tady se mnou teďka je, ale nemusí být, ne proto, že by nás třeba opustil, ale třeba proto, že všichni můžeme zemřít kdykoliv. A i s tímto naladěním pro někoho to může být třeba ještě moc, takže tam jako klidně do toho nemusíte chodit, pojďte rozvíjet, dívat se novýma očima v těch každodennostech, tady tuto linku. Ale pro někoho tato linka toho, že teď se milujeme a může to být naposled, teď se vidíme a může to být naposled, protože to tak prostě je, protože to může být naposled, co teďka takhle v tomto okamžiku tady spolu jsme. A i tak, i kdybychom nezemřeli, tak je to samozřejmě naposled, protože tento okamžik už se nebude opakovat. Takže když si vezmeme tady tu pomíjivost, která tady stále s náma je, tak to nám může obrovsky vnášet právě do vztahu tady to jiskření, dobrodružství, které tam potřebujeme mít. Už jsem mluvila také o té oddělenosti, zmínila jsem ji, teď bych ji ráda ještě zdůraznila taky, protože oddělenost je takový předpoklad toho spojení potom. Oddělenost mezi náma vytváří to příjemné napětí, to jiskření. Oddělenost ve smyslu máme tam to bezpečí, to tam s námi je a my můžeme tím pádem z toho bezpečného bodu jít i do té oddělenosti ve smyslu, že se třeba, že děláme nějaké aktivity, každý zvlášť, že chlapi si odjedou někde do hor, do přírody. Samozřejmě i žena může odjet do hor nebo do přírody, anebo může odjet někde do wellness. Ale že děláme i aktivity zvlášť a vlastně, že tam tady tu naši oddělenost vzájemnou nějakým způsobem taky kultivujeme, že ji tam vědomě začleňujeme. To může být velmi důležitým aspektem pro vášnivý vztah taky. Určitě tam vnímám i podívat se na to, z čeho my vycházíme, je z našeho dětství. Protože to naše citové pouto, to, jakým způsobem budu reagovat potom ve vztazích, jestli právě mám tam naplněný ten pocit bezpečí, o kterým jsem teďka mluvila, mám ho tam stabilní a jistý, anebo nemám, protože jsem třeba prožila něco v dětství ve smyslu, byla jsem 14 dnů nebo měsíc někde v lázních, v nemocnici. Subjektivně jsem to jako děťátko velmi těžce nesla, připadala jsem si opuštěná, připadala jsem si, že už nikdy se s mými rodiči nesetkám, protože dítě nezná pojem o čase. Tak různý takovýhle situace nás mohly vést k tomu, že nás formovali a vedli nás k tomu, že nás formovali do toho, jaký vztahy budeme potom žít. A jestli budeme spíš potřebovat právě tu blízkost, ale až v takovým stylu třeba úzkosti, lačnění po vztazích, taková jako černá díra, která tam je, kterou se stále snažíme naplnit tím vztahem zvenku, protože jenom ten vztah zvenku mě ujistí o tom, že jsem v pořádku, že se mi nic nestane, že mě nikdo neopustí a potřebuji si to tam vlastně tím vztahem sytit. A tím pádem tam vzniká i nějaká takováhle závislost. A nebo na druhé straně mohlo být klidně i něco, kdy jsme se té blízkosti vlastně začali teda bát, záměrně odháníme někoho, aby se nám nestalo nějaké ublížení. A protože nás to někdy bolelo, když jsme byli opravdu otevření a došli jsme tam nějakého zranění, takže radši si držíme opravdu odstup, bojíme se té blízkosti, prostě záměrně toho druhého tam jako nechceme pouštět. A tady obě dvě tyto roviny samozřejmě mluví právě o tom bezpečí, o kterým jsem už, který jsem už naznačila. To je tady obrovský důležitý, ale je nutný vědět, že tady to bezpečí si budujeme v sobě. Že ať už to teda v dětství třeba bylo jakkoliv,
A ano, někteří můžou i z toho období dětství i klidně skrze nějaký náročný situace jít do toho, že mají prostě stabilní, že jsou stabilní v těch vztazích, že se jim to neustřeluje ani na jednu, ani na druhou stranu. Ale může se to klidně udít. Ale každopádně ten pocit bezpečí a jistoty, který ve vztahu máme a zároveň právě toho, jak teda dokážu toho druhého pouštět, jestli tam mám tu závislost nebo si tam dáváme svobodu, tak protože vím, že já se tady neopustím. Tak to je něco, s čím, co je dobrý vědět, jaký jsou moje obranné mechanismy, jaký jsou moje stereotypy, jaký jsou ty moje vzorce, ve kterých, který se mi ukazují ve vztazích a který se právě obrovsky propisují do intimity. Proto o tom teďka mluvím, protože v sexualitě, v intimitě se toto obrovsky projevuje. A proto je dobrý to znát, nějak si to zavnímat, co je ten můj obranný mechanismus, co je to, co se mi stále opakuje, co je to, co mě třeba brání jít do hlubších prožitků. Dokonce nám to může bránit jít do orgazmických stavů. Spoustu žen neprožívá orgazmy z různých důvodů a vždycky se to dá změnit, vždycky se to dá probudit, tady ta orgazmičnost, a já to moc doporučuji, abychom se na to zaměřili, protože to je opravdu studna naší životní energie a blaženosti a radosti v životě. Ale každopádně vždycky to můžeme probudit a právě i tady ta naše historie, kterou si neseme, tak i teď v tom vztahu, kde jsme teď a v místě, kde jsme teď, tak to můžeme měnit. A co je tam důležité, být vnímavý, všímavý vůči sobě a zavnímávat si to, kdy naskakujeme do takovýchhle vzorců, kdy se nám naskakují takovýhle obranné mechanismy. A v tu chvíli se můžeme třeba rozhodnout to teda změnit, udělat něco jinak. Uvědomit si, že aha, já potřebuju teďka silný pocit bezpečí. A jak si to bezpečí, nebo znám už nástroje, kterým si to bezpečí teď a tady dám. Takže proto jsem mluvila i tady o této lince, protože to téma bezpečí v intimitě je samozřejmě obrovsky velký. A souvisí to právě i s tou erotičností, s tím napětím příjemným, který mezi sebou můžeme mít. Jo, je tam i to bezpečí, ta jistota, stabilita a je tam i to dobrodružství. A když je tam tady toto, můžeme tam vkládat i to dobrodružství a je nám v tom vlastně hezky, nám v tom dobře. Co tam způsobuje v našem vztahu to jiskření, je samozřejmě i mužsko-ženská polarita. Tady bych jenom nazdílela, je to taky téma, o kterém bych mohla mluvit obrovsky dlouho, s různými konkrétními příklady, ale když to projdu rychleji, tak je opravdu hodně důležitý si uvědomit, že rovnost vztahu jako takovýmu a sexuální energii neprospívá. Že máme-li tam nějakou ženskou a mužskou energii, a ano, my máme všichni tady tyto obě dvě v sobě, každý, ale když si to tam umíme hezky jako užívat, opravdu užívat, je to nejlepší slovo, ne s tím pracovat, nebo to tam někde jako dotlačit snahou, ale užívat si to v tom vztahu, tak přesně toto nastává, pak nějaký jiskření a je nám v tom obrovsky hezky, protože se vzájemně doplňujeme. Protože to, že já mám mužskou i ženskou stránku v sobě, stejně tak jako můj partner, ale potom to v nějaké chvíli prostě v tom vztahu si užijeme právě v tom mužsko-ženským naladění, tak to může ještě víc se znásobit, ještě víc úplně vystřelit do úžasných prožitků, který právě třeba v té intimitě potom jako nás vezmou úplně do nádherných stavů. Takže pojďme, můžeme mít z obojího ve vztazích zpátky. Ještě k tomu jsem chtěla říct jednu věc. Příklad přece jenom uvedu. Vztahy, které jsou třeba velmi na přátelské rovině, kdy jsme úplně jako kamarádi, všechno si sdílíme, všechno si říkáme, strašně moc si rozumíme, ale ta vášeň tam právě není. Protože jsme tady v té rovině toho, že vlastně jsme tam nějaké rovnosti právě. A pak jsou vztahy, kde může být ta dominance, kdy tam může být prostě úplně typicky, když řeknu opravdu úplně nejvíc typický příklad, když je muž, který je ten mačo, který tam všechno řídí, který tam všechno vede, a ta žena, která ho tak jako poslouchá, následuje, je taková jako při něm,
tak i v tomto vztahu třeba může ta dynamika té sexuální energie a erotiky být jako velmi, velmi jiskřivá. Může tam být velmi jiskřivá, ale zároveň třeba v tomto vztahu anebo v podobných, kde máme to jiskření, ale zase tam nemáme třeba to přátelství, tu blízkost, takovou hloubku pochopení. Tak my si vlastně můžeme vzít z obojího v těch vztazích. My si s tím můžeme hrát tak i tak a o tom je právě mužsko-ženská polarita. Že si vnímám, že se dokážu úplně krásně naladit na moje ženství, že se oba dva ukotvujeme v tom, co nám dělá dobře v tom mužsko-ženském a pak se prostě potkáme a užíváme si to. A nemusíme takhle být samozřejmě rozdělení stále. Pro někoho to může být jako taková zvláštní škatulka, jako mužsko-ženská energie a já to i chápu a nemusíme s tím vždycky nějakým způsobem prostě zacházet a operovat, ale vědět, že to tady je na nějaké úrovni a že nás to opravdu v tom vztahu obrovsky může podporovat. Když si zavnímám, že třeba i sexuální prožitky a vzrušení muž má jinými způsoby než žena a že si to potom navzájem dokážeme dát, tak to je taky úžasný. Takže proto jsem tady o tom mluvila v takovým jako naťuknutí aspoň. No a pak bych chtěla říct ještě poslední linku, než se pustíme do toho, do té specialitky rodičovství. Chtěla bych ještě pozdílet linku právě takovou víc obecnou, kdy sexualita je, já to teďka jako opět nadnesu, nebo dám to do takových uvozovek, ale kdy sexualita je vnímaná jako hřích, kdy masturbace je hřích, kdy fantazie jsou hřích a možná jsme nevyrůstali v tom, jako přímo v tomto pojmenování, že to je hřích. Někdo možná ano, někdo ne. Ale každopádně vyrůstali jsme určitě mnozí z nás s tím, že je to něco, co se nedělá, o čem se nemluví, co je takový jako tajný a vlastně jsme okolo toho i my sami měli nepříjemné pocity. Už toto je už z dětství, kdy dítě přirozeně je velmi sexuální jako bytost, protože je sexualita naprosto přirozená všude tady v přírodě, všude na zemi a děti to přirozeně ukazují a žijí taky. Ale dospělí se z toho leknou, dospělým to není příjemný a začnou děti vlastně nějakým způsobem jim ukazovat, že toto není v pořádku. Dítě si to přebere, že ono není v pořádku. Takže dost z nás jsme už takhle v raném dětství cítili, že to, když jsem přirozeně ve své sexualitě, když ji projevuji, když o ní mluvím, když mám potěšení ve svém těle, když jsem vzrušena, takže je to něco, co se nehodí na veřejnost, co se nedělá, co je něco tajného, co právě není správné. A tudíž okolo naší sexuality je nabaleno strašně moc studu. I dalších emocí, ale stud je tam obrovský moc. A já bych chtěla vás pozvat k tomu, abyste sexualitu šli vnímat nově právě. I skrze to, o čem jsem mluvila v úvodu, že pohlavní styk není něco, co se odehrává v pornu, co známe s tama. Že naše sexuální zkušenosti jsou integrované, že tam můžeme prožívat různé emoce, že může mít různou podobu. V různých fázích cyklu ženy je sexualita jinak projevovaná. V různých fázích našeho života je jinak projevovaná. Že se nám to proměňuje a je v pořádku to zkoumat. A hlavně, že sexualita je opravdu posvátná, nevinná, naprosto přirozená. A já se ženami v rámci kurzu Alchymie ženy, půlročního transformačního online kurzu, procházím tady tuto cestu, kdy skrze nějakou vnitřní stabilitu, kterou nejdříve uděláme, to, že si nejdříve objevím ty vnitřní svoje zdroje skrze sebelásku, sebehodnotu, sebepřijetí, tak jdeme právě i do těch témat potěšení a sexuality a píšeme si nový příběhy našeho sexuálního prožívání, otevíráme se potěšení, léčíme si stará zranění, které máme a dokonce i konkrétně třeba viony a z porodů a z různých dalších zkušeností. A je to cesta, která žena mění život, protože
tady z toho studu, který tam obvykle je, nebo nějaké jako zavřenosti, nebo nějaké zkušenosti, která ale z toho celého koláče je jenom takováhle, co my známe. A tento celý zbytek vůbec nemáme prozkoumaný. A kdy nějaké potěšení, které třeba ani nezažíváme, protože nezažíváme orgazmy. Takže jo, užijeme si třeba nějakou vzájemnou blízkost, ale že bychom prožívali nějaký extatický blažený stavy, to tam prostě není. Tak když z tohoto se postupně začne odlupovat to, že aha, ono to tam je, ono to tam vždycky bylo, jenom se to někde schovalo. Jenom to tam je schované pod nějakýma slupkama. Takže my toto procházíme, je to opravdu delší cesta, než na jedno video tady. Ale vzít sexualitu z něčeho, o čem máme pocit, že už víme všechno, že nás to někdy baví, někdy je to vlastně trochu nuda, vlastně nevíme, tak projít to do toho, že ty zkušenosti můžou být opravdu velmi různorodé, že spoustu, obrovské množství toho ještě vůbec nevíme, tak vzbudit tu zvídavost k tomu poznávat, tady tento zdroj v nás, tuto přirozenou součást nás, zkoumat potěšení, který můžeme prožívat. A rozšiřovat si vlastně tady tu kapacitu toho potěšení, protože i to se děje, já jsem zvyklá na něco, co mi přijde normální, takhle to prožívám, ale když se začneme soustředit na to, že to potěšení začneme rozšiřovat, tak najednou opravdu máme kapacitu na to, aby ta radost a další blahý pocity v nás proudily ještě mnohem víc. A nejenom v tu chvíli, když jsme třeba nějak intimně spojení, ale i mnohem delší dobu. Takže to je nějaká linka, kterou vás opravdu chci pozbudit, abyste se jí otevřeli, že sexualita je posvátná a že rozhodně stojí za to jí zkoumat dál. No a když se teď podívám teda na rodičovství, tak tady chci zmínit takové tři velmi důležité oblasti. Jasně, že v rodičovství se děje to, že velmi často dáme to děťátko na první místo. Začne mezi náma spát v posteli, pokud praktikujeme kontaktní rodičovství, všechno se děje okolo našeho dítěte. Já si úplně nemyslím, a mnozí teda odborníci další to potvrzují také, včetně už zmiňované Esther Perel, že by toto byl jako správný způsob, který náš vztah obohacuje. Já vnímám to pomyslný pořadí, který samozřejmě si vůbec nemusíme dávat jako pořadí, ale můžeme si to dát i na nějakou, zase do nějakého kruhu, kde potřebujeme, kde chceme mít zaplněný všechny ty místa. Ale že se tam potřebujeme dívat na to, že prvně samozřejmě jsme my. My potřebujeme se cítit v pohodě, my musíme být plní energie, abychom zvládli třeba jako být skvěle tady pro děti, mít trpělivost na různé jejich situace, které si prožívají. A pokud jsem unavená, vyčerpaná, nevyspaná, někde jsem zapomněla vlastně i, co mě v mém životě baví a všechno dávám dlouhodobě směrem k dětem, tak to bude mít odraz na to, že se v tom někde ztratím dřív či později, že se pravděpodobně ztratí i ten náš vztah dřív či později. Takže když už jsem řekla třeba to společně spaní v posteli v rámci kontaktního rodičovství, společně spaní v posteli s dětma je skvělý, ale moc doporučuji, aby děti spaly prostě jenom u jednoho z rodičů a my dva, abychom mohli být vedle sebe, protože naše těla komunikují. Hormony lásky a štěstí se vylučují už jenom tím, že jsme vedle sebe a naše těla se různě a prostě synchronizují společně, vyměňují si spoustu informací, když se jenom letmo dotkneme ve spánku. Takže to, že třeba i spíme odděleně v jiných místnostech dlouhodobě a máma zůstane s dětma třeba spát v posteli, tak tady mám opravdu už mnoho zkušeností s rodiči, kteří mi to zpětně potvrdili. Ano, takhle jsme to dělali několik let a vidíme, že to nebylo dobrý, že nás to dítě prostě i vědomně, nebo nevědomně, ale prostě to dítě se i postavilo do té role opravdu schválně, protože jsme ho tam jako my postavili, tak ono se v tom zabydlelo, že nás prostě rozděluje. Takže opravdu pozor na to, aby jsme děti neměli na prvním místě, aby všechno nešlo dlouhodobě naše pozornost jenom do dětí a my sami a potažmo i náš vztah mezi tím nestroskotal. Děje se to
Žel velmi často. A dá se tomu úplně krásně zabránit, dá se tomu zabránit tím, že tu pozornost si stále uchovávám i na sebe, na náš vztah, je to prostě pro nás priorita. A samozřejmě, že i na děti, my tím nezanedbáváme děti, my naopak jim dáváme ještě víc. Takže to je jedna z věcí. Dítě na prvním místě, ano nebo ne? Pak bych chtěla mluvit o únavě, kterou jako rodiče často mají, zvlášť s malýma dětma. Chci pozdílet, že tady právě můžeme jít do toho, že máme nový způsoby milování, že ten klasický sex, který se nám třeba nechce, protože je hodně o aktivitě a my se cítíme, že toto fakt ne, tak my můžeme i zkoumat jiné možnosti našeho zbližování. A třeba konkrétně takový způsob pomalého milování. Já učím právě v kurzech a je to způsob, který je úplně odlišný od toho, co známe z klasického sexu. A přitom je to způsob, který nás oba nádherně nabije energii. Při většině takhle obecně, tak jak to známe, tak při většině setkání intimních je milování tak, že stoupáme nějakým způsobem tou linkou vzrušení, kdy dosáhneme orgazmu a potom jdeme velmi rychle zase dolů. Až třeba zase zpátky únavy nebo nějakého jako když to v nových pojetích milování, do kterých vás chci pozvat, tak my naopak můžeme tu naši energii stupňovat a jít do toho klidně i z úplné únavy. Protože víme, že se nám ta energie krásně v těle rozproudí a nemusíme jít rovnou do nějakých extatických stavů, i když i to je možné, ale můžeme jít třeba do takových stavů, který nám prohloubí náš vnitřní klid, právě ten pocit toho vzájemného bezpečí, který si tady dáváme, toho, že máme ten prostor pro naši lásku a hlubokou intimitu a můžeme tam cítit potěšení, ale třeba je to i takhle jako hezky pozvolna, jo? Není to žádný úplně extatický prožívání. To i to tam může být i spoustu dalších úrovní. A nám se do toho obvykle nechce zkoumat něco novýho, protože třeba máme pocit, že taky na to nemáme úplně čas, a nebo hlavně, že vlastně to zavání něčím, co vypadá trapně, co třeba ani nebude fungovat, nebudeme si to nějak komplikovat a toto všechno nám může naskakovat, když se dozvídáme o nějakých jiných způsobech milování. Taky možná někdy si začneme připadat divně jako my sami, že jsme to teda celý život nevěděli, to znamená, že to děláme špatně, nebo že jsme teda špatný milenky, milenci, že jako začneme si to takhle brát jako na sebe, že někde jsme udělali nějakou chybu, ale to tak vůbec nemusí být. Sexualita ještě stále se na školách neučí v nějakým jako pořádným, zdravým způsobem, natož potom někde později. Takže je úplně v pořádku se o sexualitě učit celý život, dozvídat se stále nové a nové věci. Když tady hnedka navážu ještě jednu takovou vsuvku tady vnesu, která ale toto přesně může úplně ukázat ten paradox toho, že si myslíme, že když jsme něco prožili, někdy jsme prostě měli to první milování, někde jsme si něco přečetli, takže už to víme na celý život. A přitom například ženský klitoris, tak jak vypadá se svými jako rameny, s celým, jak je veliký, jak je vevnitř usazený, jak prostě vypadá celý ženský klitoris, který je jenom o potěšení, jenom orgán potěšení, a je vlastně velmi srovnatelný v rámci anatomie s tím, jaká je anatomie penisu, tak o ženském klitorisu se dozvěděl svět až v roce 2005. Vemme si, co všechno za informace z pohledu anatomie a z pohledu prostě velmi složitých operací, co všechno už se dávno před rokem 2005 vědělo, dělalo, prostě žilo. A ženské potěšení asi nikoho moc nezajímalo, aby tomu dali prioritu. A až v roce 2005 Sarah O'Connellová, australanka, přišla prostě s popisem klitorisu. A mně toto přijde úplně jako, no to je přesně
Ono, když nevíme takovýhle základní informace, tak jak bychom si mohli myslet, že jsme se něco v sexu naučili a to nám bude fungovat už navždy. Ne, prostě buďme otevření novým způsobům milování, novým způsobům potěšení, zkoumání toho, co aktivuje muže, co je bere do nových způsobů orgazmů, protože i muži mají různé podoby prožívání orgazmů a není to jenom o ejakulaci. A co bere ženy do různých prožívání orgazmických stavů, protože my můžeme mít orgazmické stavy i třeba s prsou a z různých míst a vůbec celkově v různým prožívání. Takže pojďme se tomu otevírat. A v rodičovství rozhodně taky, protože tam nám nezbývá nic jiného. Vlastně to, co tam bylo, až tak moc nefunguje obvykle. Zapomínáme na sebe, nedáváme si prostě žádný takovýhle intimní chvíle, takže nezbývá vlastně nic jiného, než jít to zkoumat nově. Skrze třeba právě pomalé milování. No a poslední věc, o které bych ráda promluvila, je takový mýtus spontánnosti, který právě v rodičovství se vyskytuje ještě víc, že my si jako čekáme na to, že přijde ta romantika nebo přijde ta vášeň. Přijde nějaký překvapení, přijde ta chuť, teda zmizne únava a přijde chuť na sex. Nepřijde klidně vůbec dlouhou dobu. Takže ano, na začátku jsem mluvila o tom, že čas a priority není to jediný, co by nám mělo pomáhat, ale určitě je to jedno z věcí, který bych tady ráda zmínila. To, že si dáme opravdu ten vědomý čas na to být teďka spolu, být bez dětí, dáme si tomu tu prioritu, že si to budeme zařizovat, i kdybychom neměli hlídací babičky, dědečky, že si to prostě zařídíme. A tady opět apeluji na muže, který se třeba, pokud se díváte, tak toto vnímám, že je obrovsky silný, když tady tento čas a prostor zajistí právě muž. Protože je vám to přirozenější, protože právě umíte tu ženu takhle jako unést od těch povinností, od toho, že žena jasně, že je přirozeně víc zaměřená na děti a čím děti jsou menší, tím víc. To je zase antropologicky, to tak prostě v nás je. My bychom ani nepotřebovali být v nějakou chvíli tady s mužem ve vztahu, a už vůbec bychom nepotřebovali nějaké intimní doteky, protože my jsme nasycené z toho kontaktu s dítětem. Nám hormony dál úplně krásně fungují a my jsme prostě naplněni z kontaktu přikojení, z kontaktu přinošení. Potažmo teda, pokud není to z toho kontaktu a že bychom byli jako blažení z toho, tak naopak jsme dost třeba unavený a vyčerpaný, že fakt jako nechcem, aby na nás kdokoliv další ještě sahal. Prostě teď chci být sama a nic, nikdo mi tady nedělejte, nechte mě být. Takže to jsou takové stavy, ve kterých se pohybují ženy a čím menší jsou dětičky, tím jako intenzivnější toto je. Ale to neznamená, že by se muž měl vzdát, anebo žena tady tomuto jenom podlehnout, protože ano, můžeme s tím vědomě pracovat, můžeme si ten prostor na intimitu, na povídání, na to, že jsme spolu a třeba ani ještě nevíme, co budeme dělat, ale prostě jsme tam intimně a neřešíme to, že někdo měl něco zařídit. Takže věřím, že jsem tady teďka ukázala pár velmi praktických věcí a zároveň možná nových způsobů uvažování nad erotičností ve vztahu, nad vášní v dlouhodobém vztahu, hlubokou bezpečnou intimitou a sexuálními prožitky. Je to opravdu velmi důležitá oblast v našich dlouhodobých spokojených vztazích, tak vás k tomu chci vyzvat, abychom tam směřovali naši pozornost a otevřeli se novým zkušenostem a novému poznávání a učení se i v této oblasti, protože není to samozřejmé, že bychom tam všechno věděli. No a znovu při této příležitosti chci ještě pozvat vás ženy do kurzu Alchymie ženy, který je půlroční a kde jdeme postupně tématy, které nám mění život k lepšímu. Díváme se tam právě na sebelásku, na tu naši vnitřní stabilitu, na pochopení sebe samých, na vnitřní harmonii a díváme se tam i na témata potěšení, sexuality, intimity. Každý měsíc je jedno důležité téma, které si postupně projdeme. Každý týden tam dávám videa, která jsou o vysvětlení nových úhlů pohledu a zároveň o praxích, protože já učím jednoduchý praxe, který můžeme začlenit do našeho každodenního života.
a který zároveň ale dělají obrovský dopad. Věřím tomu, že malé kroky můžou dělat obrovský dopad v našem životě a že můžeme právě tu kvalitu našeho života posouvat do té úrovně, kdy navyšujeme si právě tu kapacitu větší a větší radosti, štěstí, vnitřního klidu a hluboké spokojenosti. Kdy sice neovlivníme ty okolnosti, které se nám dějí a různý třeba věci, které prostě v životě přichází a jsou těžké, kdy neovlivníme tady nějaké třeba krize, které se najednou stanou, ale to, co ovlivňujeme, je to, jak my na to reagujeme, co si z toho my odnášíme, jak nás to rozbije nebo jak si tím proplujeme. Toto všechno je o nás, o našem vnitřním prožívání, o tom, že my jsme tvůrkyně našich životů. A k tomuto právě směřuje celý kurz Alchymie ženy, který teď právě otevírám, do kterého teď se můžeš připojit, kdy teď můžeš říct ano nějaké nové cestě a odvážnému zkoumání sebe samé a zároveň s velkou podporou celé skupiny a mě jakožto průvodkyně, protože jasně, že ty změny, ty nový kroky pro nás někdy můžou být takové, že nevíme, rozhodujeme se, jestli do toho jít nebo nejít. A dokud to v tom našem životě není úplná přirozenost a učíme se to, jsme v těch krocích toho učení se, tak můžeme mít pocit, že to třeba vzdám, protože okamžitě nevidím výsledek, ale já vás nenechám to vzdát. Já vás povedu takovými kroky, které ty výsledky přinesou velmi brzy, a které samotné vás pak budou motivovat pokračovat dál. Takže zvu tě srdečně do kurzu Alchymie ženy a vy muži, kteří jste poslouchali toto video, tak podpořte své ženy, aby se otevřeli právě potěšení a nemusíme to brát jako nějaké ohrožení vztahu, právě naopak. Je to obrovský prohloubení potom toho vzájemného potkávání se a pochopení se. Takže srdečně vás zvu a přeji nádherný zbytek dne.